Máme 8. srpna 2021. Jsem v Lehnicích, mé rodné vesnici. A prosím pěkně, jsem na procházce. Je 27 stupňů. Tímto směrem, jak jdu, je ptačí rezervace. Za malou chvilku dojdu na kraj pole a napravo bude lesík a ten je určen pro ptáky. A už to je i před náma. Pamatuju si, když mi bylo okolo tak 15 let. Kdysi jsem tam i chodil. A někde prostředku toho lesíka bylo takové jezírko, kde jsme se i koupali. Nyní je tam údajně bažina. Ale údajně nevím, jestli to tak je, či není. Nicméně tady vidím kus kukuričního pole, který asi je ponechán pro divočáky. Tímto směrem je pěkná, klidná procházka. Budu se těšit i na další procházky. Na viděnou.